Tak, máme 11.15, takže můžeme začít s další částí programu. Dalším přednášejícím bude Miroslav Bartošek, také z Open Air Česká republika, a představí nám průzkum vědeckých repozitářů v roce 2020, který se dělal pod patronací také Rady vlády pro vědu, výzkum, inovace. Takže předávám slovo, Mirku, je to tvoje. Díky. Dobrý den, mé jméno je Miroslav Bartošek, pracuji na Ústavu výpočetní techniky Masarykovy univerzity a jak už bylo řečeno, jsem taky součást Open Air týmu České republiky. A mimo jiné i tady z téhleté pozice jsme v letošním roce v období květen-červen prováděli průzkum vědeckých repozitářů, o kterým vám dneska chci něco povědět. Tak o čem to bude? Nejprve nějaké stručné uvedení do kontextu o tom, jak ten průzkum byl organizován a pak si zmíníme některé výsledky z průzkumu výzkumných dat a průzkumu vědeckých repozitářů. Takže my už dneska celý den se bavíme o tom, že vlastně Open Access je iniciativa za otevřený přístup k vědeckým informacím v elektronické podobě. Ze strany Evropské unie a Evropské komise je velký tlak na to, abychom postupně přešli na tady tento otevřený přístup k vědeckým informacím. Pokud se na to podíváme z pohledu České republiky, tak když to řeknu kulantně, Česká republika rozhodně nepatří k premiantům v této oblasti. Už let zejména akademické knihovny vyvíjí snahy zapojit se do tohoto celosvětového hnutí, nicméně zhora registrujeme spíš vlažný nezájem. Po delším úsilí se nám v roce 2016 podařilo vytvořit a na úrovni vlády České republiky přijmout národní strategii otevřeného přístupu České republiky na období 2017 až 2020. Nicméně pod tlakem úřadu vlády byla tady tahleta strategie spíše popisná, co se týče konkrétních úkolů, cílů, zodpovědností, ji můžeme charakterizovat jako bezzubou. Žádné úkoly, žádné termíny stanoveny. Teprve v loňském roce se věci začaly trošičku hýbat, byla ustanovena pracovní skupina při Ministerstvu školství a Radě pro výzkum inovace, která měla připravit akční plán tady k téhleté strategii. Tenhle ten akční plán schválila vláda v dubnu loňského roku, obsahoval asi 11 opatření, které se mají realizovat, aby Česká republika v tom otevřeném přístupu aspoň tak částečně pokročila. A opatření číslo bylo zaměřeno na právě provést průzkum institucionálních repozitářů, které existují v České republice a mají být použity pro zajištění zelené cesty otevřeného přístupu. To znamená té cesty, kdy autoři sami vkládají své publikace do otevřených repozitářů a prostřednictvím těchto repozitářů je poskytují dalším zájemcům. Takže to byl jenom celkový úvod. Teďka se pojďme podívat na to, jak byl koncipován ten průzkum. Takže zadavatelem celé té akce byla pracovní skupina při Ministerstvu školství a Radě pro výzkum, vývoj a inovace. A přípravou, realizací a vyhodnocením průzkumu byl tým Ústavu výpočetní techniky pod mým vedením. Celý průzkum probíhal v období květen až červen roku 2020 a celé to bylo zahájeno tím, že místopředseda Rady pro výzkum, vývoj a inovace Petr Dvořák poslal dopis všem rektorům a všem ředitelům výzkumných organizací, že nějaká bude probíhat a aby se do ní pokud možno zapojili. Paralelně vedle toho probíhala i informovanost po linii knihovníků. A dva základní pojmy, čeho se ten průzkum vlastně týkal. První je dobré jako si upřesnit, co chápeme tím pojmem vědecké informace. Pod vědeckými informacemi obecně rozumíme výsledky vědy a výzkumu, a když to zkonkretizujeme, tak jsou to v zásadě tři věci, na které byl ten průzkum zaměřený. To jsou vědecké publikace, takže články v časopisech, články ve sbornících, knihy a další vědecké publikace. Výzkumná data, to znamená data získaná během provádění výzkumu. A pak taky šedá literatura, to znamená vysokoškolské kvalifikační práce jako diplomové práce, plus různá vědecká sdělení, která
jdou mimo ty oficiální publikační kanály. Takže tohle to chápeme pojmem vědecká informace. A co chápeme pojmem repozitář, které jsme zkoumali? Pod repozitářem si představujeme počítačový systém, který ukládá digitální informace, které jsou opatřeny taky alespoň základními metadaty, které popisují význam, původ informací a napomáhají jejich využití. Zejména má každý repozitář nástroje pro dlouhodobé uchování informací a dat, pro vyhledávání a zpřístupnění informací oprávněným uživatelům. Takže to jenom jako co v rámci průzkumu jsme schápali tím pojmem vědecké informace a repozitář. Průzkum byl realizován formou online dotazníku, který jsme udělali v Google Forms. Většina otázek byla otevřenou formou. Snažili jsme se neomezovat respondenty a necpat je do nějakých předem připravených škatulek, i když to samozřejmě znamenalo, že vyhodnocení pak bylo o to složitější. Ten repozitář, online dotazník v zásadě obsahoval dva dotazníky v jednom. První byl dotazník těm vlastním repozitářům a vedle toho jsme tam dali taky jednodušší dotazník k výzkumným datům, které jsou uloženy mimo repozitáře. V současné době už je textová část toho vyhodnocení průzkumu zveřejněna i na webu Rady pro výzkum, vývoj, inovace, takže tam si můžete přečíst podrobnější informace k tomu, o čem já budu teďka povídat. Nejprve se zmíním k tomu průzkumu výzkumných dat. Ta výzkumná data jsme tam přidali jako jakýsi přídavek k tomu zadání provést průzkum repozitářů. Právě z toho důvodu, že výzkumná data začínají být čím dál důležitější prvek těch vědeckých informací. A v České republice jsme neměli přehled, takže jsme se pokusili udělat první zmapování. Takže průzkum výzkumných dat. Dotazník k tomuto průzkumu byl velice jednoduchý. Obsahoval 10 spíše obecně zaměřených otázek typu popis dat, velikost dat, jaká forma, jestli se jedná o surová data pozbíraná ve výzkumu, vyčištěná data, už nějakým způsobem analyzovaná data, v jakých formátech data uložené, zda se přitom používají nějaké standardy, třeba metadatové standardy nebo standardy pro ta data, jaký je širší přínos pro vědeckou komunitu těch datových sad, jestli data jsou v ohrožení a podobně. Během té doby toho průzkumu jsme získali celkem 35 odpovědí od 13 respondentů. Když stručně zhodnotím přínos tady tohoto průzkumu, tak dá se říct, že šlo o jakési první osahání té problematiky v České republiky a spíš nazbírání inspirace pro budoucí nějaké podrobnější průzkumy. V žádném případě se nedá považovat tenhle ten průzkum a ty odpovědi za úplné ani dostatečně reprezentativní. To, co jsme získali, ty zkušenosti ukázaly, že skutečně správa výzkumných dat není zatím v České republice nějak šíře rozvinutá. A jednotlivé instituce, že spíš používají ad hoc přístupy k tomu, jak ta data sbírat, kam je ukládat, co s nimi dál dělat a jestli je poskytovat někomu dalšímu. Čili spíš je to takové první zmapování. Ukažme si některé výsledky. Takže řekl jsem, získali jsme 35 odpovědí, z toho 48%, téměř polovina, byla z prostředí veřejných vysokých škol. Poměrně významným sektorem, který byl zastoupený mezi těmi účastníky, byly nemocnice. Jako fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně a některé další. Pak tam byl z menší části byl zastoupena Akademie věd a její ústavy a pak některé taky samozřejmě výzkumné organizace. Od některých organizací jsme získali více těch odpovědí, čili popisy více datových sad. Rekordmanem byla právě fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně, která nám poskytla popisy 8 jejich velkých datových sad. Masarykova univerzita 7, Karlova univerzita 4, Vysoká škola Báňská a podobně. Takže to jenom jako, jak vypadala ta struktura a přehled těch respondentů.
Z dalších odpovědí tady je třeba graf, který nám ukazuje, jak to vypadá z velikostí dat v gigabajtech v těch datových sadách. Je to poměrně rovnoměrně rozložené. Jsou tam sady, které jsou datově nenáročné, a naopak tři datové sady, které obsahují více než 10 terabajtů dat. Jedna otázka se ptala taky na to, jestli ta data jsou živá, to znamená, jestli se ještě průběžně mění, doplňují, čili většina těch dat, které byly reportovány, tak patří do té kategorie těch živých výzkumných dat. A další otázka byla, jestli data mají data, pomocí kterých třeba mohou uživatelé vyhledat ta data a pracovat s nimi nebo získat podrobnější informace. Či tady se ukázalo, že více než polovina těch výzkumných dat není opatřena žádnými metadaty. Otázka, jestli je zájem správců těch dat umístit data do repozitáře, protože tady jsme vlastně sbírali informace o datech, které jsou uloženy mimo repozitář. Takže ano, z větší části, téměř dvě těch správců dat by měli zájem umístit data do repozitáře, pokud by nějaký vhodný datový repozitář existoval. Naopak otázka, jestli vnímají svá data, že jsou nějakým způsobem ohrožena, že by se mohla ztratit, zneužít, poškodit a podobně, tak tady to nezdílí. Většina těch respondentů má pocit, že o jejich data je postaráno celkem dobře. Přínos výzkumných dat pro širší výzkumnou komunitu, ať už národní nebo mezinárodní, tady více než 3/4 respondentů uváděli, že si myslí, že ano. Pouze čtvrtina uváděla, že ta data jsou víceméně jako jenom pro výzkumný tým, který je pozbíral, a nemají význam pro nějakou širší komunitu. Takže to je jenom stručné nahlédnutí k tomu, jak vypadala ten průzkum těch výzkumných dat nebo vědeckých dat, která jsou uložena mimo repozitáře. A teď se podívejme na tu zásadní hlavní část toho průzkumu, to znamená průzkum vědeckých repozitářů v České republice. Tady ten dotazník už byl výrazně složitější. Obsahoval 4 sekce, které jsme rozdělili do 6 sekcí, vlastník a provozovatel, základní charakteristiky repozitáře, funkcionalita repozitáře, viditelnost, dostupnost repozitáře, používané standardy, udržitelnost a další rozvoj. Získali jsme celkem 57 odpovědí od 33 respondentů, přičemž část těch odpovědí jsme ale do toho vyhodnocení nezařadili, protože se jednalo o digitální knihovny obecné povahy, které měly jenom velice nízký podíl vědeckých informací. Například to jsou různé systémy Kramerius v krajských knihovnách nebo v Národních knihovně České republiky, kde se digitalizují české knihy a podobně, ale jenom velice nízký podíl z nich má vědeckou povahu. Čili my jsme tyhle ty odpovědi uvedli v seznamu všech odpovědí, v podrobném seznamu, takže v přílohách jsou, ale nejsou zachyceny v těch grafech, které vám budu tady ukazovat. Či do toho vyhodnocení a v těch grafech je podchyceno 41 repozitářů od 24 respondentů. De facto jen malá část těchto 41 repozitářů jsou čistě vědecké repozitáře. To znamená repozitáře, kam vědci ukládají svoje články, svoje publikace s cílem zpřístupnit je mezinárodní komunitě. Většinou jde o smíšené repozitáře, kde současně třeba s těmi vědeckými výstupy jsou uloženy i vysokoškolské kvalifikační práce, nebo jsou to repozitáře typu digitalizované publikace z nějaké oblasti, čili nevkládají to přímo věci, ale například jsou tam digitalizované matematické časopisy a podobně. Jenom dva repozitáře z těch 41 se dají označit jako datové repozitáře. Všechno ostatní jsou repozitáře pro publikace. Když bych měl hned v úvodu stručně zhodnotit přínos toho průzkumu,
tak si myslím, že poskytl velice podrobné údaje o aktuálním stavu repozitářů v České republice. Je potřeba ale zdůraznit, že šlo o kvantitativní průzkum. Čili ptali jsme se, kolik a kde, nikoliv kvalitativní průzkum, kde bychom zjišťovali proč, jak a tyhle ty věci. Takže zase si ukažme některé výsledky z tohoto průzkumu. Takže pokud vezmeme ještě všech těch 57 odpovědí a my jsme si ty odpovědi rozdělili do několika tříd podle toho, o jaký typ repozitáře se jedná, tak zhruba 44% z toho jsou ty repozitáře. 16% byly repozitáře těch vysokoškolských kvalifikačních prací, čili na pomezí mezi vědeckým repozitářem a studijním repozitářem. Další část, 12%, byly vědecké digitální knihovny. Příkladem je Česká digitální matematická knihovna, která obsahuje ve zdigitalizované podobě veškerý matematický obsah, který byl publikovaný na území České republiky od 18. století do současnosti, to znamená vědecké matematické časopisy, knihy, publikace významných matematiků a tak dále. Ta skupina žlutá, to znamená General Digital Libraries, tak ta označuje právě ty knihovny, digitální knihovny v těch veřejných knihovnách, které vznikají digitalizací fondu knihoven a které právě mají jenom velice nízký obsah toho vědeckosti těchto repozitářů, takže z těchto jako vyhodnocení byly vyřazeny. No a 10% představovaly taky informace o repozitářích, které jsou v přípravě, které budou zprovozněny buď letos nebo příští rok. Takže je to určitě zajímavá informace, která v přílohách toho průzkumu je taky, ale pro další vyhodnocení byla taky vyřazena. Takže pro vyhodnocení vlastně jsme zařadili nebo do vyhodnocení tady tenhle segment odpovědí. A tady už konkrétní teďka některé výsledky. Takže pokud bychom se podívali na počty repozitářů podle kategorie respondentů, tak zase dominantní část jsou repozitáře veřejných vysokých škol. Menší část pak je Akademie věd a její ústavy, samostatné výzkumné organizace, a jsou tam taky knihovny, což je například Národní technická knihovna, která provozuje několik repozitářů a ostatní. Z pohledu druhů repozitáře, tak zase dominantní část jsou repozitáře typu institucionální repozitář. To znamená repozitáře, které slouží jedné dané instituci, jejím výzkumníkům. Pak poměrně velká část, asi 24%, jsou ty takzvané digitální knihovny. To znamená repozitáře, které neslouží jenom jedné instituce, ale jsou spíš oborové. Právě příkladem může být ta zmiňovaná Česká digitální matematická knihovna nebo digitální knihovna Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, která obsahuje naskenovaný, zdigitalizovaný výstup fakulty od jejich založení do současnosti a podobně. Pak jsou tam i některé oborové repozitáře, případně repozitáře národní, jako je NUŠL, Národní úložiště šedé literatury v České republice, který provozuje Národní technická knihovna. Z hlediska oborového zaměření, ta většina repozitářů jsou multioborové. Nejsou specializovány pro nějakou konkrétní oblast nebo nějaký konkrétní obor. Pak jsou tam taky ale i oborové repozitáře, čili necelá čtvrtina těch repozitářů jsou oborové. A nebo menší výsek jsou repozitáře zaměřené na oblast STM, to znamená Science, Technology, Medicine, to znamená ty technické přírodovědné repozitáře, a podobná část jsou repozitáře z oblasti Humanities and Social Sciences, takže humanitních a společenských věd. Pokud se týče převažující typ materiálu v tom repozitáři, tak zcela dominují právě ty textové repozitáře, kde jsou uloženy texty v nějakých formátech. Jenom malá část, právě dva repozitáře, byly ty repozitáře na výzkumná data,
jeden repozitář na software a jeden obrazový repozitář. Takže publikační repozitáře zcela dominují. Zajímavé může být se podívat na softwarové řešení repozitářů, na jakém nástroji nebo s využitím jakého softwaru jsou ty repozitáře postaveny. Je nejvyužívanějším systémem systém DSpace, který je nasazený zejména ve vysokoškolském prostředí a má více jak 34% těch repozitářů. Na druhém místě jsou vlastní řešení, čili řešení, která si vyvinuli programátoři přímo v dané instituci, neopírají žádné nějaké open source nebo komerční řešení. 15% zastoupení má systém Grammarius, což byl systém vytvořený právě pro knihovny a používají ho jednotlivé krajské knihovny, které ale tady nejsou obsaženy v tomhletom přehledu, ale tady jsou to zejména třeba v Akademii věd, které používají Grammaria nebo knihovny v Národní technické knihovně. CDS Invenio je open source software vyvinutý, který používá především Národní technická knihovna a pak Arlo a jiné, to jsou jednotlivé už konkrétní, spíš jednotlivosti. Takže takhle to vypadá z hlediska softwarové podpory nebo nějaké jsou softwarové řešení těch repozitářů. Další otázka směřovala, kolik tam je dokumentů, kolik je objektů v repozitáři, čili nejvíce jsou zastoupeny repozitáře, které obsahují 10 000 dokumentů. Malá část už se začíná dostávat do řádu 100 000, ale pak jsou tam i repozitáře, které mají jenom stovky objektů, malé tisíce objektů. Z pohledu objemu dat, tak zase převažuje repozitáře, kde se pohybujeme z hlediska objemu dat ve stovkách gigabajtů, čili nejsou to žádné nějaké extrémní objemy dat, i když máme tady i dva repozitáře, které mají přes těch 10 terabajtů. Zajímala nás taky otázka, jestli daná instituce má nějakou směrnici k repozitáři, která ukládá povinnost nebo doporučení výzkumníkům, aby ukládali svoje publikace do repozitáře. Takže jenom zhruba čtvrtina z těch zkoumaných má nějakou směrnici. Další čtvrtina nemá žádnou směrnici a 19 nebo 40, téměř polovina, neuvedlo žádnou informaci k tomuto, čili dá se předpokládat, že žádnou směrnici buď nemají, nebo v případě daného repozitáře nemá taková směrnice smysl, protože se třeba jedná o národní repozitář nebo něco takového. Z těch 11 repozitářů, které uvedly, že mají nějakou institucionální směrnici, tak z nich je to zhruba rozděleno na poloviny, lehce přes polovinu používají mandatorní směrnici, to znamená, vědci mají povinnost ukládat publikace do toho repozitáře a lehce menší část mají doporučující směrnici, čili není to povinnost, je to pouze doporučení. Z hlediska základních funkcí repozitáře, my jsme tam uvedli některé charakteristiky, ke které si mohli vybírat. Či z těchto dominuje samozřejmě vyhledávání v repozitáři podle metadat, podobně je hodně zastoupeno vyhledávání v plných textech, procházení podle různých rejstříků, řízené vkládání autorem a podobně. Jenom minimum repozitářů obsahuje takovou funkcionalitu jako anotace obsahu uživatelem nebo personalizace vzhledu uživatelem a podobně. Byla tam i možnost odpovědět volným textem na tuhletu otázku, čili tady, když jsme vybrali a abecedně seřadili odpovědi, tak tohleto jsou v sekci pokročilé funkce. Takže tady od autentizace přes šifrování automatický od vstupních formátů do PDF, respektive PDFA, nějaká automatizovaná workflow, extrakce obrázku z DPF, kontrola strojová podobností, čili odhalování plagiátů a tak dál.
až po zobrazování nějakých metrik a alternativních metrik v repozitářích. Další otázky směřovaly k řízení přístupu. Kdo má přístup k objektům v repozitáři? Takže vlastně jenom asi čtvrtina repozitářů uvedla, že mají plný volný přístup k celému obsahu. Naopak část repozitářů kolem 10 uvedlo, že poskytují obsah pouze autentizovaným uživatelům a většina repozitářů má kombinovaný přístup. To znamená, k části repozitáře je přístup komukoliv, část obsahu je pouze autentizovaným uživatelům. A co se týče míry otevřenosti repozitáře, tak 42% uvedlo, že je mezi 80 až 90% obsahu volně dostupná. Takže, ale pak to rozložení tady vidíte, může být poměrně různé. Registrace repozitáře v mezinárodních registrech, aby ten repozitář byl viditelný nejenom v České republice i ve světě, takže zase jenom menší část, 41% repozitářů je někde registrováno. Většina registrováno není. Pokud jsou registrovány, tak z velké části používají registr Open Door nebo Register of Open Access Repositories. Identifikátory dokumentů a identifikátory osob. Takže většina repozitářů používá standard pro identifikaci dokumentů v podobě identifikátoru handle. Poměrně hodně je využíván tak identifikátor DOI. Co se týče identifikátoru osob, tak tam je situace mnohem složitější nebo mnohem méně rozvinutá. Většina repozitářů uvedla, že nepoužívá žádné nějaké standardizované identifikátory osob a i takové identifikátory jako ORCID nebo některé další jsou využívány spíše výjimečně. Metadatové standardy, dominuje standard Dublin Core, částečně MOC a MARC, což je dáno tím, že řadu repozitářů provozují. Standardy pro interoperabilitu zase dominuje OIPMH pro sklízení metadat a API rozhraní. Kompatibilita s OpenAIR, Michal tady zmiňoval, jako vlastně, že bychom měli usilovat o to, aby naše repozitáře byly kompatibilní s OpenAIR, čili víc než polovina repozitářů v současné době není s OpenAIR kompatibilní, čili je tady prostor pro vylepšování. Jak to vypadá s certifikací repozitářů, jestli jsou certifikovány služby repozitáře, takže více než 3/4 repozitářů nejsou certifikovány, jenom 2 repozitáře jsou certifikovány a další neuvedly. Čili téměř zde nemáme certifikované repozitáře. A co se týče LTP funkcionalitu Long Term Preservation, čili podpora pro dlouhodobé uchovávání obsahu repozitáře po dobu desetiletí, staletí a podobně. Takže zase jenom malá část, jenom 3 repozitáře uvedly, že mají implementovánu LTP funkcionalitu. Některé repozitáře částečně, ale většina zatím dlouhodobé uchování digitálních informací neřešila. Jaké výzvy a problémy mají? Tady dominuje nedostatek technického odborného personálu či know-how, a nebo taky neujasněná nebo chybějící open access, případně fair data, politika instituce. A z hlediska dalších výzev a problémů, tak tady vidíte zase abecedně setříděný seznam toho, co uváděli ve volném textu. Či fluktuace odborných zaměstnanců, obtíže při zhánění nového technického personálu a jeho dostatečného finančního ocenění, až po problémy se zastarávajícími softwarovými komponentami a nedostatkem kapacity pro jejich upgrade. Takže tím jsem vyčerpal ten čas, dostal jsem se k závěru, takže pokud budou nějaké otázky, mohu rychle odpovědět, ale asi jsem nenechal dostatečný prostor pro otázky. Děkuji za pozornost. Tak já se, tady paní Karulová, byl tento průzkum někde publikovaný? Je tam asi na 3. slajdu jako uvedeno, je to publikováno na webu RVVI. Ano, čili asi 3. slajd máte odkaz, kde se můžete podívat. Je to ta textová část vyhodnocení, nejsou to všechny ty přílohy, kde jsou podrobné jako popisy jednotlivých repozitářů.
A já dávám teď ještě do chatu vlastně ten odkaz z úřadu vlády, který dali už veřejně. Pak tady vidím otázku, do průzkumu nebyly zahrnuty rezortní výzkumné organizace. Průzkum to nijak neomezoval, prostě zahrnuli jsme tam všechny ty, kteří se ozvali. Část odpovědí jsme museli vyřadit, protože se vůbec netýkalo repozitářů, kdy ti respondenti jako moc nepochopili, jako na co se ptáme. A část jako rezortních výzkumných organizací se tam objevila, ale jenom malá část, čili většina buď nemají repozitáře nebo neměli potřebu tohleto reportovat. Ale průzkum nebyl omezený, že by se netýkal i rezortních výzkumných organizací. Díky za odpověď. Teď ještě píše pan Dvořák. Tak počkáme, až napíše otázku. Možná se může zeptat i rovnou. A jsou některé datové sady z českých institucí publikované v zahraničí, třeba Zenodo, Driad a tak dále? Určitě jsou, ale na to jsme se přímo neptali v tom repozitáři. Čili já jenom podle toho, co vím obecně z téhleté problematiky a vím, že i u nás na univerzitě doporučujeme, když se na nás obrací výzkumníci, kam mají uložit datové sady a nemáme vhodný nějaký domácí repozitář, tak jim doporučujeme třeba Zenodo nebo něco takového. Takže nepochybně jsou nějaké takové datové sady, ale nemám nějaký kvantifikovaný přehled. Díky. Pavla Rigelová by chtěla mít komentář a pan Dvořák děkuje. Tak Pavli, připoj se, prosím. A jo, je mě ten chat? Ano. No, já jsem ten dotazník vlastně pomáhala připravovat a viděla jsem i ty výsledky, takže já tam právě vidím tu největší slabinu českých repozitářů v té nízké, v tom nízkém zapojení do té mezinárodní sítě. Z toho průzkumu, jak pan doktor Bartošek to ukazoval, že vlastně my ty repozitáře a ten obsah opravdu nemáme v těch mezinárodních registrech, v těch agregátorech a měli bychom opravdu zkusit aspoň přemluvit všechny poskytovatele nebo provozovatele těch repozitářů, ať se zapojí do Open Air. To by byla velká, si myslím, pomoc v tom, aby ten obsah byl opravdu lépe dostupný. A ještě k té otázce, jestli máme datové sady v Zenodo a Driad, tak vlastně jsou dva velké datové repozitáře, jeden lingvistický a jeden sociologický a ty do těch mezinárodních infrastruktur jsou zapojené. Tak děkuju. Tady ta otázka pana Dvořáka spíš směřovala na datové sady, než na zapojení jako těch datových repozitářů. Ale ano, máme dva datové repozitáře a spoustu datových sad, které se nám někde povalují po discích a podobně. Já ještě do toho slova vstoupím drobný komentář k Pavlinu komentáři. Ano, jsme si tohoto vědomi, že spousta repozitářů není do Open Air zaměřená a v následujících týdnech a měsících na tohle právě zaměříme svou kampaň a pokusíme se maximum těch repozitářů připojit, aby do Open Air zapojení byli, aby se ta metadata scházela agregovaně v Open Airu a vyplývaly z toho všechny ty výhody, o kterých jsem mluvil v té předchozí přednášce. Děkuji moc za doplnění. Tak pravděpodobně už žádný další komentář ani otázka není, tak v tom případě bych poděkoval moc Mirkovi Bartoškovi za prezentaci. A teď nás čeká tedy do 1 hodiny, teď už to říkám správně, nás čeká přestávka, obědová pauza, takže přejeme všem dobrou chuť. Michale, prosím, ještě pošli jednou ten feedback form do přesně toho. Přesně tak, teď ho tady mám připravený. Výborně, a v 1 hodinu se budeme těšit, tam budu mít přednášku přímo já. Takže já teď předávám Michalovi slovo, aby mohl nasdílet přestávkový slide a tím pádem teď končíme tuto dopolední sekci. Díky moc všem přednášejícím. Díky moc. Mějte se pěkně a dobrou chuť.